Plán se mění. Jak jste zjistili, část kolony se zlatem a cenostmi měla směřovat k bunkru v Šumavských Hvozd. Jako poslední útočiště si jej vybrala elitní jednotka SS, vedená plukovníkem von Clausenem, klíčovou postavou poválečného spiknutí nacistů, na jehož kořeny jste narazili. Dalším úkolem bude najít a sebrat tajné dokumenty, o jejichž existenci se donedávna pouze spekulovalo. Vy jste jim nyní na stopě. Materiál obsahuje jména stoupenců fašismu v zahraničí, čísla kont německých i cizích pohlavárů a konfidentů, kterým mělo kradené zlato pomoci po válce vybudovat nové nacisty. Základny. Operace začne na jižním svahu kotliny, která byla vykácena při stavbě bunkru. Na východní straně je dobře situovaná německá radiostanice, navíc chráněná tankem. Tuto stanici bude nanejvýš vhodné vyřadit z provozu, později by totiž mohla znamenat problém. Poté se obrátíte zpět na západ a budete pokračovat směrem k bunkru. I zde počítejte s tvrdým a opevněným odporem. Ve zlomu kotliny je podle průzkumu tábořiště, kde se bude pravděpodobně také nacházet nepřítel. Od bunkru vás v této chvíli bude dělit jen několik desítek metrů, avšak cestu dovnitř si budete muset i tak tvrdě vybojovat. Podaří-li se vám posádku bunkru zlikvidovat, dalším úkolem bude najít von Clausena a sebrat jeho dokumenty. Zasadíte tak nepříteli poslední ránu. Hodně zdaru. Vítejte u závěrečné mise Hidden and Dangerous. Je to skutečně tak, po dlouhé době máme poslední 24. misi a myslím, že to bude opravdu stát za to. Jak vidíte, nemůžeme si vzít žádné další věci. Opět si musíme vystačit jen s tím, co máme. Přičemž ono toho není zrovna moc. Máme pár zásobníků, něco dobročky. Bude to zkrátka chtít si co nejdřív zajistit nějaké zbraně od nepřátel, protože tohle nám na moc dlouho nevystačí. Tak pojďme tedy na velké finále. Vidíte, nacházíme se v blízkosti té radiostanice. Když se podíváme na mapu, tak vidíme, že je poněkud zvláštně dělená, vlastně chybí celý jeden výřez. Tamhle vpravo tedy máme tu stanici, kterou potřebujeme prozkoumat. Měl by tam být tank. A na to mrknem. Tank tam skutečně je a protože nám ho hra vyhodnocuje jako vozidlo, tak to znamená, že je momentálně prázdnej a že do něj můžeme vstoupit. Takže naším prvním a hlavním úkolem bude se zmocnit tanku dřív než nepřítel. Tamhle už vidím nějakého obcházejícího vojáka. Jdeme se přiblížit. A co se povede ten tank získat. No, voják to teďka otočil. Takže máme šanci pokračovat ještě blíž. Peček vede cestička, takže není problém se tam z téhle strany dostat. Tak. Je to bez střelby neobejde. To bylo zrovna dokonale provedená akce. Dostali jsme dost vážný zásah. Ale vypadá to, že... A tak ne, ještě to není všechno. Je tady obchází někdo další.
to jako by měl jenom pistoli, což je dobře. Protože já ho vůbec nevidím. Vůbec nevím. Odkud? Tamhle. Tak. Pořád to není všechno. A tu je někdo další. Další. Tak. Teda. Představoval jsem si to trochu jinak. Hlavní ale je, že posádka radiostanice i posádka tanku je mrtvá a to nám umožňuje se toho tanku zmocnit. Taky v zápětí udělám. Ale můžeme přerušit kabel. Tak. My jsme radio stanici vypnuli z provozu. To hodí. To je další situace. Tamhle vidím nějaký opevnění, tam možná bude kulomet. Tamhle je flak. Ale ty vojáci nevědí, že se tady něco stalo. Zdají se být úplně v pohodě. Takže zmocníme tohle krásného tanku. Jakmile tedy najdu cestu ven, protože přelejzat ostatej drát se mě opravdu nechce. No. Máme tank. To vlastně náš druhej a poslední tank, který budeme moct téhle hře kdy využít. Tak je náš. Víte, že je jiný než ten první, který jsme našli v té pouštní misi na letišti. Tam to byl nějaký, myslím, Tiger. To je tohle, to nevím. Každopádně je ale z něj vidět daleko víc. A má i mnohem víc munice. Se do toho dáme. Jo. Pasach. Tam zbíhají další. Ale. Nevyšlo. Ten flak by nám mohl nadělat potíže. Na to bude spíš na kulomet. Jo, už padaj. Zpátky na místo řidiče a můžeme vyrazit před. To není moc vidět, ale tohle jsou stany. Tam jsou další vojáci. Proti tanku není šance, tamhle probíhají další. Nějaké kulomety jsem chtěl. Tak. Můžeme se zase trochu přiblížit.
Někdo tam pořád probíhá, ale nějak se mi ho nedaří trefit. Tak. Musím se přijet na poblíž. A jo, to má za sebou. Tak jak to vypadá teď, je tady zprava. No jo, tamhle už je vidět bunkr. Kolo se tu hemží vojáky. Jedu ještě trochu blíž. Tak. Jdem teď už opatrně. Tamhle je další vlak. A je. Dohlásí, že tam je protitanková mina. Tak to vůbec není dobrý. Totiž znamená, bychom mohli skončit úplně stejně jako ten nepřátelský tank v minulé misi. To by nebylo dobré. Můžu tam ještě vystřelit. Rád těla, jestli náhodou někoho trefím. Tamhle běží. Jo, ten to dostal. A tamhle vedle něj je další. To ne, to nevyšlo. Je tam pořád je. Pořád tam je, otrceně. Dostal. Tak. No a mně nezbýde, než se s tím tankem rozloučit, protože jestliže tady jsou miny, tak stačí, abych jednu přehlíd. A je to ztracený. No, úplně ze všeho nejdřív půjdu prozkoumat ty stany. To je přece jenom teďka aktuálnější. Doufám, že už tam vnitř nikdo není. Chtěl bych to si zajistit asi nějaký samopal nebo tak něco. Už jo, tyhle vojáci toho moc nemají. Jenom pušku. Mám, že už tady venku. Nebo spíš tady v těch stanech nikdo další nepřibývá. Teda zrovna extra vybavený ty stany nejsou, teda jenom ty kamna tam vzadu. No. A můžeme se vlastně rozloučit s naším tankem. Vydržel s námi sice krátce, ale dál to opravdu nepůjde. Tedy takhle. My bychom to samozřejmě mohli zkoušet, mohli bychom zkusit projet. Tím, že vždycky bychom každý úsek cesty museli prohlídnout pěšky. Koukejte. 4 miny. A museli bychom každou tu minu zvlášť takhle deaktivovat. Když se ta mina zneškodní a je vodní pokoj. Jenomže nám stačí jednu jedinou přehlídnout a z ničeho nic nám ten tank exploduje. A to by opravdu nebylo dobrý. Takže já raději nebudu pokoušet štěstí. Nakonec myslím si, že vnější obrana bunkru vzala za své, že nám ji podařilo tankem dokonale rozprášit. A že je docela bezpečné se k tomu bunkru přiblížit pěšky. Doufám, že se nepletu. No, každopádně zkoušet hlavní vchod se mi nechce. Tam jsou kulometné díry. Totiž cílny kulometama. A to by se nemuselo vyplatit. To je krásný výhled na tu kotlinu.
jsme mohli to chlápka hodit stranou. Kdyby přišel někdo další, tak tenhle flak bude asi naše hlavní obrana. Ale koukám, tady se přes ten plot dál nedostanem. Přilejzat se ho se mi nechce. Já tak nějak pamatuju na vůbec první natáčení ve výcvikovém táboře, kde to neskončilo zrovna kdo ví jak šťastně. Takže budeme muset přiblížit po cestě. Kulme. Není dobrý. Vůbec není dobrý. Protože dost pochybuju, že se mi ho podaří trefit. Ten kruzor je opravdu hodně malej. Možná se mi podaří ale dostat na střechu toho bunkru. Na to, že tady tudy by to šlo. Mám, že se dá po tomhle kopci vyjít. Jo. Je jenom, že jsme na střeše bunkru, ale našli jsme alternativní cestičku. Cestičku dovnitř. Což se mi samozřejmě líbí. Ale už se mi... Tamhle voják. Uf. Ta klika, že jsme ho trefili. Na tuhle dálku jsem to v brokovnici ani nečekal. No. Tady máme snajpera. Krásný výhled po okolí. Ale hlavní je, že máme cestu dovnitř. V tomhle žebříku. Paskově, jestli tam dole na nás nečekají. Rád mi tohle přijde lepší, než se snažit probít hlavním vchodem. Takže já si připravím... Aha. Tak my už moc munice, koukám, do brokovnice nemáme. Poslední dvě zásobníky v uvozovkách. No, dobře, takže slezeme dolů. A? Tady už houká alarm. Máme tady kulomet. V podstatě typ, který jsme posud neviděli. To jeho používání je trochu zvláštní. Navíc není po kom pálit. Tak jdeme prozkoumat bunkr. Tady by to chtělo dřív, než vystřílíme ve všechnu munici z brokovnice, tak by to chtělo najít si nějaký samopal. Protože pobíhat tady s puškou, to se mě opravdu nechce. A s pistoli už taky ne. Přece jenom ty vojáci jsou docela hodně nebezpeční. Dýky jsou prázdný. Nelíbí tohleto. No vidíte, že při vhodném použití je brokovnice nečekaně dobrá. To docela povedlo. Máme ten alarm vypnout. Zase, že ne. Radši bych se měl zajímat o nepřátelé, než o alarm. Nikoho dalšího tu už nevidím. Tak, tady jsou dva Panzerfausty. Měly by se hodit. Vypadá na nějakou zajímavou helmu. Tu beru. No. Co nám zbývá? Tady ten kulomet už je prázdnej. A, kdybychom měli granát.
Mohli jsme ho hodit sem dolů. Ten chlápek u kulometu by zažil docela nepříjemný překvápko. Tam to už ale k ničemu není teďka. No, chce to samopal. Koukám, oni mají všichni jenom pistoli. To je docela špatný, chtělo by to. Pořádnýho. Dáme se pomalu dál. Tady nějaký generátory, zase jenom pistole. A vlastně poslední náboj do brokovnice, takže. Další pancerfausty. Taky budu muset vytasit pušku. No. Ten pravý čas. Pušku vlastně už můžu zahodit. Byla celkem dobrá. Tedy v rámci možností. Já si nemyslím, že to je zbraň, kterou by měl každý hráč prostě přehlížet. Když ji někdo neumí využít správně, tak že si ji nevezme. Ale viděli jste sami, že v brokovnici se dá se využít i poměrně efektivně. A mechanik. To je skoro na to, abychom si vyzkoušeli i nůž. Německý. To je vlastně poprvé, kdy ho testujeme. Taky naposled. Vidíte, že ten nůž je opravdu hodně velký, hodně široký. Rozhodně vypadá masivnějc a nebezpečnějc než ta dýka. Ale myslím si, že oba mají stejnou účinnost. Takhle prostě vzhledu stačí jedna rána a je to. Chodba se mně moc nelíbí. Zvláště ne, když máme jenom pušku. Na nás. Uf, tak. Tohle vyšlo. A navíc hráváme samopal. Já si myslím, že tu pušku bych tu mohl klidně nechat, protože opravdu netuším, k čemu by mohla ještě být. Samopal bude v těchto podmínkách rozhodně lepší. Jo, taky bychom se mohli doléčit. Jenom nás trochu poranil. Naštěstí to vážně nebylo. Hele, ten měl MP44. To se hodí. Tohle taky. Tak. Teď měníme zbraně. Zbavujeme se potřebné munice. No, můžeme pokračovat. Tak je nahoře. Nějaký sklad. Ale papír je prázdnej. My tady nenajdeme už ani žádné bedny. Munici nebo s něčím jiným, ne. Když se jim to sesypalo. Tak. Vysunuli dalšího. Podle mě už jich tu moc být nemůže, ale pořád jsme nenašli toho důstojníka. Tak to bylo on.
další. No. Méně slavný důstojník. To má za sebou. Potřebujeme si teďka vzít jeho věci, ty dokumenty, co má. A ještě to tady omrknem. Kuchyně, docela hezky vybavená. Ne, nic pro nás. Helen, tachta. A prázdné záchody. Takže, můžeme ho obrat o dokumenty. Máme druhý. Tak a je to. Právě teď si uděláme takovou menší pauzičku. Viděli jste, že konec to ještě není a přímě nevím, jestli tohle původně neměla být další mise, ve které by se jakoby bránilo nějakému rozsáhlému útoku Rusu. Ale měli jsme tu vlastně právě další intro, nebo spíš takovou animačku. A s ní i nové nepřátelé. Z historického hlediska je tahle situace poměrně hodně zvláštní a když si vezmu, že tady jsou vlastně Rusové zobrazování ve špatném světle a srovnám to vlastně s historií a s jejíma zásluhama nebo s jejich zásluhy na osvobození Československa, tak je to poměrně nešťastně zvládnutý úsek. Nevím, o co tvůrcům tady vlastně šlo, protože když srovnáme zásluhy Sovětů a Američanů na osvobození Československa, tak to je jako nebe a dudy. Teď jenom, že tak to je. No ale tady ta hra se jakoby snad snaží ukázat ty Sověty ve špatném světle. Mě tady jsou proti nám jako nepřátelé. Nemůžu říct, že bych to z hlediska historického vlastně vítal, protože to je opravdu trochu podivné, ale z hlediska herního je to velice zajímavá událost, protože se tu vlastně setkáváme s novým typem nepřítele, který je vyzbrojen zcela novými a doposavat nám neznámými zbraněmi. Musím říct, že nikdy potom, to znamená ani v datadisku, se s ruskými vojáky už nepotkáme. Což znamená, že tohle je vlastně jediná možnost vyzkoušet si jejich zbraně. A že těch zbraní mají poměrně hodně. Jednak tam je pistole, potom dva samopaly, určitě mají pušku, nevím jestli i sniperka, to si už nejsem jistý, kulomet. V herních souborech kulomet určitě je, ale myslím, že je k dispozici pouze v multiplayeru, že tady v singlu ve kulomet jich sehnat nedá. Určitě ale víte, že v některých videí počátečních jsem psal, že bych rád v tomto gameplayi vlastně ukázal všechny zbraně, které ve hře jsou. Myslím, že se nám to celkem povedlo, až tedy s výjimkou těchto ruských zbraní. A aby jsme si mohli ukázat i je, tak bude třeba postupovat trochu netypicky. Samozřejmě jiný hráč, který mu jde o toto hlavně dohrát, tak postřílí kulometem co nejvíc vojáků zvenčí,
Pokud mu někdo vběhne dovnitř z těch rusů, tak ho sejme. Možná využije jejich zbraně, když bude mít málo své munice. A tím celá ta akce vlastně skončí. Takový hráč si vyzkouší možná maximálně jednu, výjimečně snad i dvě ruské zbraně, pokud mu přijdou vhod v dané situaci, ale rozhodně si nebude ukazovat všechny. Zatímco ale my se budeme právě o to snažit, abychom si ukázali všechny zbraně. Takže já si teď v tuhle chvíli tu hru uložím, protože pravděpodobně to bude na hodně pokusů, abych vůbec mohl nějak ty zbraně vzít a vyzkoušet si je. Nevím, kolikrát to vlastně budu zkoušet, vy samozřejmě uvidíte až jenom ten poslední povedený pokus. Ale můžete počítat s tím, že před ním následovalo několik dalších neúspěšných pokusů, kdy buď se mě nepodařilo ty zbraně ukořistit, nebo jsem byl zabit tím, že jsem se vlastně snažil je vlákat do bunkru, abych si ty zbraně mohl vzít. Takže já si to teďka uložím. Tak, to právě vidíte třetí pokus. Vidím, jestli bude úspěšný. Tamhle je ten tank, tamhle jsou Rusové. Tím se zdají být celkem v pohodě. Ale my prostě potřebujeme ten tank nějak likvidovat. Mohli bychom k tomu využít nějaký ty flaky, které jsou tady v okolí. Vidíte, tamhle dole jeden je. Tam je u něj mrtvý Němec. Kterýho bychom museli sundat. To nám asi nepodaří. Zvlášť, když jsme v podstatě obklíčeni Rusy. Takže se zdá, že jediná šance je ten tank zničit Panzerfaustem. To samozřejmě nebude jednoduché. Vidíte, že vojáci už se pomalu přesouvají sem k nám. Dokonce už po nás začínají pálit. Takže já si vezmu Panzerfaust, abych mohl palit ten tank. A teď potřebuji někoho vlákat dovnitř, abychom mohli si vzít její zbraně. Tak pojďte. Lepší to bude tady dole. Doufám, že za námi někdo půjde, ale taky, že jich nebude zbytečně moc. No to nevypadá, že mi. Jo, už jsem jdou. Už se blížej. Takže Panzerfaust tady zatím nechám. Nejprve se budeme muset postarat o vojáky tady v bunkru. Tak, ale pojďte dolů. A první už jde. Máme tu první ruskou zbraň, pušku Mosin Nagant z munice. Což znamená, že já vlastně pořád musím střílet tímhle samopalem, protože potřebuju nějaký náboje. Což je poměrně hodně. Teda nevím, jestli to možná si zbraně nějak vyzkoušet. Další. Měl taky pušku. Snad už měl pušku s municí, ne? Pět. No. Už jde další. Takže se trochu vtáhnem. Tak. A tady vlastně vidíme pušku Mosin Nagant. Ruskou. Slavnou pušku. Myslím si, že je docela dobrá, ale ono to vzhledem k tomu, že můžeme ty zbraně testovat jenom na jedný jediný bojový situaci, i když poměrně velký, tak je těžký tak nějak jako to porovnat, no. Tou puškou by bylo ideální střílet venku, ale ještě nemáme možnost. Můžeme si dál vzít tady jejich samopal. Pagin.
A jo, taky můžeme ruskou helmu. Vidíte, že takhle měl navíc i pistoli. To je vlastně další pistole ve hře, která je. Vezmeme si trochu nábojů. Ji můžeme otestovat. Tak. Pušku už jsme si trochu vyzkoušeli, ono to nejde zkoušet ji nějak extra hodně. Ale vidíte, že tenhle ten samopal je úžasný v tom, že má strašně velký zásobník. On teda nehorázně kope, ale zásobník na 71 nábojů, tak to je opravdu něco. Prohledáme ty další. Vidíte, takhle vypadá munice do Mosin Nagant. Méně. To už asi střílet nebudu. Měli možnost si efektivně vyzkoušet i jiný zbraně. To snad jedině ukázat ještě nabíjení. A podívat se na její statistiky tady. 735 metrů za sekundu ústěvá rychlost, to je docela dost dobrý. Samopal Spagging má sice mnohem horší, ale pořád je to lepší než spousta jiných samopalů, který jsme mohli ve hře potkat. Dáme tady někoho dalšího, abychom si mohli vyzkoušet ten špagín. Tamhle jsou venku. Víme je sem lákat. Tím můžu vlastně Mosin už zahodit. Už jsme si v rámci strohých možností testovali a teď bylo dobré zkusit si něco dalšího. Ale vypadá to, že oni k nám už nepůjdou. To je škoda. Co dá dělat? Vidíte, že ten samopal je opravdu hrozně nepřesný a i na tuhle dálku není lehký někoho trefit. Čem na malou vzdálenost je to skvělý. My jsme tam sejmuli minimálně jednoho, možná dva. Takhle vypadá pistole Tokarev. Náboj v zásobníku. Máme dvě, to je zvláštní. Náboj v zásobníku ústřívá rychlost celkem slušná. Bohužel už si nepamatuju, kolik měl Colt, takže to nemůžu porovnat. A na tuhle dálku prostě jsem schopen ho trefit. Pistole prostě nejsou na tuhle dálku dělaný. Že to vypadá, že v tou pistoli se nám nepodaří ani nikoho zabít, ale přitom ona je dost dobrá. 8 nábojů to je porovnatelný s německou. A ta ústřelová rychlost je dost vysoká. Musel zasáhnout. Tak, jo. No, tak máme pomocí pistole aspoň jeden kill. Tak vrátíme se na špagín. Vrátíme se jim nějaký další, co tam jsou. Tady vedle je jeden, protože nechce zajít dovnitř. Protože tohle určitě mají ještě jeden samopal. Který jsme si neotestovali. Tamhle vzadu zpívá ještě důstojník. Ten tank. A další nejsou vidět. No. Opravdu tam, jo, tamhle někdo jde. Ale to vypadá, že jde spíš někam pryč. No, vyplašili. Teď jsme ho dostali. Tak. Máme pořád ten důstojník a tank. No, na ten tank budeme potřebovat Panzerfaust. Pak byl. Ale je ten druhý. Tak můžeme si vzít ten. Nakonec. Proč ne? Takže mapa nám bohužel už moc nepomůže.
Víme akorát to, že není jediná šance, jak je obejít i Rusy. Takže mě napadá snad jedině zkusit střechu. Že největší nebezpečí představuje ten tank, to je zcela jasný. Nic není vidět. Jenže svimout tank to vyžaduje skutečně přesnou ránu. Víte, jak je daleko. No, dá se, že zbývají dva vojáci. Ne, tři. Ne, čtyři. Přičemž tamhle ten má tu poslední zbraň, kterou bych chtěl ještě ukázat. To má tam tento, nevím. To má samozřejmě to karé v pistoli. Tamhle ten vzadu má pušku. No, jak zničit tank? Těžko. Jediná šance je dostat se k němu do těsné vzdálenosti, protože čím dál jsme od něj, tím je samozřejmě horší se Panzerfaustem trefit. Jenže jakmile ho na sebe upozorníme, tak po nás začne pálit a naše šance na přežití budou skoro nulový. Takže... A? To někdo praží do nás. Abych ho potřeboval někoho nechat ještě naživu. Jsme vlastně měli možnost tu zbraň vyzkoušet. Ale ono to asi nepůjde. Já ho budu muset zabít, nějak mě sejme. To by mu snad nějak došla munice, ale to nevypadá. Máš smůlu, důstojníku. A my vlastně taky. No i když počkat, tam je vzadu ještě jeden chlápek. A ten si zřejmě vůbec nevšímá toho, co se tu děje. Tak třeba to nakonec půjde zvládnout. Já bych teďka potřeboval dostat se přes ten ostnatý drát. A... to takže takhle. Protože musíme ten tank obejít. To je jediná šance. To snad nestihne otočit. Vidíme tamhle dokonce jeep, se kterým přijeli. Je to vlastně německý Kubelwagen, ale s ruskýma barvama. No, tanku jsme se úspěšně vyhnuli. A to navíc znamená, že nám naskýtá krásná možnost to otestovat si i to, co jsme mysleli, že si neotestujeme. A to je výbušnina. Takže takhle to funguje. Domnívám se, že ta střelba nebyla ani nutná. Vlastně si nejsem jistý, jestli se to odpaluje časově nebo na zásah. Každopádně jedna taková nálož si s tankem spolehlivě poradí. Měl by nám teď zbývat poslední voják a ještě pořád bych si chtěl vyzkoušet ten jeden samopal. Doufám, že se nám to podaří. Ten voják vypadá, že vůbec nevykrábě. Bylo by super se nějak dostat někomu, kdo měl tu zbraň. Tenhle to bohužel není. Tenhle taky ne. To je vlastně Němec. Znamená, tam je ten důstojník, který měl určitě to karev. To jsme viděli.
A tady jsou Němci. Tak, když jsem ho tady viděl, toho chlapa. Minimálně jeden člověk v tu zbraní tady určitě je. To bude tenhle, jasně. Tak, tohle je ono. Tohle je ten velký zázrak. Opal PPS. To vypadá fakt zvláštně, ale přitom je docela úžasný. Má zase větší zásobník, než je běžný u západních zbraní. A i když vypadá strašně fórově, tak vidíte, že ta přesnost není zase tak špatná. Moc nekope, takže na nějaký ty střední vzdálenosti se hodí. No. No, dobrá, tak uznávám, že jsou i lepší samopaly. Ale v rámci možností je tenhle ten docela solidní. Ale to je vlastně všechno. To je plněna. Vidíte, že se nám vlastně s určitými problémy na třetí pokus podařilo dosáhnout toho, co jsem chtěl, a to ukázat všechny zbraně, které v této hře jsou. Tedy které jsou v single playeru. Protože v multiplayeru jich je ještě o něco víc. No. Samozřejmě se nám zvedly statistiky, což nám ale může být úplně jedno. Můžeme si zobrazit poslední záznam do deníku. Je moc dlouhej. A když dáme uložit a pokračovat, tak nenásleduje klasická tabulka, že kampaň dokončena, ale rovnou outro. To s využitím historických záznamů. No a to je konec. Takže Hidden and Dangerous je vlastně za námi. Byla to první hra, kterou jsem se rozhodl natáčet s komentářem. Vím, že to nebylo ideální, ale myslím, že v rámci možností to ještě celkem šlo. Teda doufám, no. Když tak napište, co si o to myslíte, jestli
jestli mám jako pokračovat v tomhle stylu dál, protože samozřejmě je možné se vrátit i k natáčení her bez komentáře, ale myslím si, že u stříleček nebo takovýchhle podobných her ten komentář je lepší nějaký mít, protože ten autor tomu dá určitou osobní stránku a umožňuje divákovi vidět, že jak vlastně přemýšlí ten autor, tedy pokud v průběhu té hry mluví o tom, jak hraje, a ne o tom, jak se měl třeba po včerejším flámu, jo, to jako, ale něco takového u mě opravdu čekat nemůžete. Jestliže natáčím hru, tak mluvím o hře, a ne o tom, jak jsem se úžasně měl po tom, co jsem se někde spil, teda kdybych se někdy spil. No, je to tedy ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Titulky necháme dojít do konce a potom to ukončím. Doufám, že se vám tahle hra líbila. Pokud ano, budu rád za nějaký komentář. Nějaký třeba prngující komentář. No, jinak samozřejmě platí, že můžete psát své návrhy o tom, co dál natáčet. Tohle video vyjde v době, kdy už určitě budu natáčet nějakou další hru. Ale i tak samozřejmě mi můžou vaše návrhy pomoct při hledání dalších vhodných her, které by bylo možné takhle natáčet. A nemusí to být jenom taktické akce. Rád si občas zahraju i nějakou, řekněme, jednodušší střílečku. Takovou spíš oddychovou, protože tady skutečně to bylo kolikrát dost o nervy a ty jednodušší střílečky jsou spíš jako hnaný na efekt. Tam moc člověk přemýšlet nemusí a může být celkem v klidu, spíš si tu hru užít, než hledat možnosti a cesty, kterýma pokračovat dál a jak se vyhnout nepříteli. No, koukám, že titulky jsou nějak dlouhý, nevím, co ještě dál říkat. Snad jenom, že chci říct, že tuhle hru považuji za nejlepší taktickou střílečku vůbec. Neříkám, že jsem nějaký velký hráč taktický stříleček, ale žádná mě neoslovila tak moc jako právě Hidden and Dangerous. Což je daný hlavně tím, jak moc těch možností tady je. To všechno vlastně může hráč dělat. Vlastně snad jediná kvalitou a tím rozsahem možností podobná hra je série Arma. Ale tam je spousta problémů, které mi při hraní vadily a kvůli který se téhle série docela i vyhýbám. Což znamená, že pokud byste ji chtěli vidět, tak mi o ní nepište, protože Armu opravdu hrát nebudu. Neříkám samozřejmě, že je to špatná hra, to v žádném případě. Nakonec úspěch to má pořádný, ale pro mě to hra není. No, titulky už jsou u konce, zdá se. A tak ještě tady proběhnou nejspíš titulky k datadisku. Left shoulder, okay, that's good. Oh my god! That was the left, channel right shoulder. Říkám, že to je trochu zbytečný, si říkám, pouštět titulky k datadisku po ukončení klasické kampaně, ale to intro asi je tak nějak jakoby dohromady složený, že to prostě jde automaticky. To znamená, že až dokončíme datadisk, tak nám nejspíš naběhne úplně stejně seznam titulků. Možná že k tomu datadisku bych mohl ještě něco říct. Ten je teda podstatně menší, zhruba 40% oproti téhle hře základní. Nicméně rozhodně docela dobrý, nemá už bohužel český dubbing. To je trochu škoda, ale i tak si ho určitě zahraju. Víc si o něm řekneme příště, až ho vlastně načneme.
Zatím by bylo zbytečné zacházet do nějakých detailů. Kulky pořád běží. Protože jim to ještě chvíli potrvá, než to běhnou do konce. No, jsou i hry, kde ty titulky běží třeba 20 minut. Tam už bych asi nevydržel pořád něco říkat. No už takhle mám docela problém vymyslet, co ještě říct. No tak. A stejně si myslím, že tak nějak nechat ty titulky doběhnout do konce by v každém videu prostě mělo být, že bych to takhle měl nechat. Přece jenom je dobrý vidět, kdo na té hře pracoval. To svým způsobem i čestný vůči těm tvůrcům. Takže když točíme jí hru, tak by bylo dobré ten seznam titulků nechat dojet do konce. Aby každý viděl, kdo se na tom podílel a jak. Případně mohl vyhledat další hry od těchto tvůrců. Tak, zdá se, že už je konečně konec. Je vyšší čas se rozloučit. A budu se těšit u datadisku.